Na salonu ZUŠ Praha se sešlo celkem 17 základních uměleckých škol a prezentuje se celkem 47 pedagogů. Výstava je pro ně dobrou příležitostí podívat se, jak pracují na jiných školách. Určitě se mohou inspirovat, protože ta šíře, kterou ten výtvarný obor zabírá, ta je obrovská. Na výstavě je toho k vidění opravdu hodně. Základy projektové výuky, grafickou přípravu na střední i vysoké výtvarní školy, figurální kresbu, architektura, šperk, je tady fotografie, grafická, počítačová grafika. Galerie 1 je pro výstavu prací žáků základních uměleckých škol ideální. Právě pro tento účel, aby Galerie 1 byla tím místem, kde začínající žáci, studenti uměleckých škol mohli představit své práce veřejnosti, aby začínající umělci, právě proto Galerie 1 vznikla. Celá výstava návštěvníky zaujala. Jsou to vidět, že jsou to díla mladý, ale jsou i nadějný. Některý vypadají velice dobře. Tohle mi přijde úžasný, že vlastně i ty děti se tady potkají mezi sebou, vidějí, co dělají ty ostatní. Mně osobně se to líbí. No, fantasticky. Fantastická je, nádherná. Že mě překvapilo, že umějí strašně moc a já doufám, že ve svém uměleckém vývoji ještě porostou. Salon základních uměleckých škol Praha potrvá v Galerii 1 až do 30. května 2015. Karel Rychlý, Televize Praha.